Freddy, hledám nějakého sekuritáka. Neviděl jsi? Ahoj. Hledáme ho po celé pizzerii. No tak snad ho najdeš. A nevíš náhodou, kde je? No já nevím, kde je sakra. Já fakt vůbec nevím, kde je. OK, takže jsi ho neviděl. OK. Ne, pomoc, sakra, co to je? OK, dobrý. To pálí do prdele. Ty neviděl jsi nějakého hlídače? Hej, já si 100% myslím, že on je ten hlídač. Buďte v klidu. No jasně, že jo, úplně to tak vypadá, že to je on. Chápeš to? Je to on prostě. Au, do prdele. Sakra, já žerem baterky a toto ne. Tak ty jsi idiot. Já idiot, ty jsi idiot. Ty debile, můžeš přestat? Ale vždyť já z něho cítím úplný maso. Ale vždyť robotiky nemají maso. Hello. Zdravěčko. Ruším vaše soukromí. Já si myslím, že on je určitě sekuriták. Ale vždyť já nejsem sekuriták, já jsem Freddy. Okamžitě vytáhni tu masku. Hej, nech ho bejt. Ty jsi debil, že on je tady jako Freddy, on se vydává za Freddyho. Někdo se za tebe vydává. Hej, konečně už víš tu pravdu, vidíš? Hej, Freddy, on se za tebe vydává. Tak to jo. No, vidíte už konečně? Vidíš, jak se za tebe vydává? No, konečně už to vidíš, ne? Přece to už vidíš. Sakra. Tak mu sundej masku, ne? No tak jo, uvidíš, že to je on. OK, dobře, OK. Hej Mingo, myslíš si, že to je Freddy? Cože? OK, dobře, ale to dokážu, to není on. Vidíte už? Pomoc, ať už je 6 ráno, pomoc, ať už je 6 ráno. Už asi 6 ráno? OK, dobře, už můžu sundat masku asi. Tak jsem to přežil. I don't know what I was thinking, leaving my child behind. Now I suffer the curse and now I am blind. With all this anger, guilt and sadness coming to haunt me forever. I can't wait for the cliff at the end of the river. Is this revenge I'm seeking, or seeking someone to avenge me? Stuck in my own paradox, I wanna set myself free. Maybe I should chase and find a fall that try to stop it. It won't be long before I'll become a puppet. It's been so long since I last have seen my soul lost to this monster, to the man behind the slaughter. Since you've been gone, I've been singing this stupid song so I could ponder the sanity of your mother. I wish I lived in the present with the gift of my past mistakes, but the future keeps luring in like a pack of snakes. Your sweet little eyes, your little smile is all I remember. Those fuzzy memories mess with my temper.